toho důvodu, že mi to přijde jako větší zlo v rámci výběru. Osobně nemám úplně silnou důvěru obecně jakoby v cokoliv, co se v politice děje. Nicméně Miloš Zeman mi přijde jako opravdu špatná volba, protože je to člověk, kterému prostě přirozeně nevěřím. A to daleko víc než Karlu Schwanzenbergovi, takže proto jsem to udělal.